No, tohle je test ty druhý řídící jednotky. Jedna z posledních, kterou jsem si od vás odvez, takže zapojení tak, jak jste doporučil, přes baterka olověná, na displeji je 18 A, ta prostě nepustí víc. Nepustí víc, než je požadováno. Tady bych potřeboval přes 20 A, 20 minimálně. A prostě z tohohle důvodu mi to poslali zpátky. Takže tady je nějaká někdy závada. Totež se týká jednoho zákazníka z Prahy. Ten tam taky nedostane víc než 10 A. Elektrolyt je zahřátej tak asi na 35 a 30 stupňů, takže to by neměl být problém. Tady je problém v těch řídících jednotkách. Tak to je zatím vše.